Bobe, co to tam máš? Kde? Co to tam potápíš? Co to je, Bobe? Co to tam máš? Na jaký jsme řece? Lužnice. Řekni Lužnice. Jak se ti to tady líbí? Vypadá to jak na Ploučnici, viď? Na který jsi ještě ale nebyl. Ale je to taková srabácká verze Ploučnice. Všechno je to krásně průjezdný zatím. A zapískej s delfínem. Ukaž, co jsi mi dělal včera cestou do ucha. No, tak ta Lužnice tady krásně meandruje. Taky lesíčkem. Jsou tady starý, krásný, velký stromy, duby. Občas tady padá břeh. Ledňáčka jsme viděli, nějakýho konipase, žlutýho, horský luční, nevím. Ale je to luxus, luxus krasavice. Dobrá volba. Jedeme ze Suchdola nad Lužnicí do Majdalény. Takže asi hodina a půl, vše za náma. Měl by to být 4 hodiny, říkali, že se to asi ty za 3. Tak uvidíme, co se stane. To je generál. Zavolal ke svačince tady v takovýhle plášce v zátočině řeky Lužnice. Je vidět, že to je romantik po mamince. Jak se jmenuje ta řeka, Bobe? Lužnice. Ne. Slunečnice. Slunečnice ne, Lužnice.